Počkej, a kde je ten šumák? Nic, natáčí jeho, dělej. Jeden, ne, jeho natáčí, vidíš, aby šlo vidět, že je to šumák. To je šumák, prosím. Tady pan Klaxo následovně tak ten strčil do huby. Pomale rozžvíkal a rozměnil ji na minimální atomové molekuly vlastně. A tím dojde k takové ejekci. Ne, ejakulaci, to je jedno, vole. Ale prostě to, erekce ty to prostě hubě, nechápeš. Vole. Nic, sledujte, vole. Tak strčíš do huby. Trošku řete. A zajednou se vám došlo. A žijem. No. Ty krávo. Tak to je brutál, vole. No. A takhle vlastně dojde k té explozi, vole. To je tato, vole. Takový bílý. Učkám. Do prděle. Já ti to pozu do hlavy. Máš to v hlavě. Ne, ne, ne. Co děláš? Kde jsou? Ale ne všechny, jako jenom tři spítali. Já jsem tři šumáky. Počkat, vole. To jsi to rozhrapal, to to ne. A ty jsi to viděl, ty krávo. Hej, on jak se začal smát, tak já jsem začal polikat. Jste z toho dávali lajnu, nebo co? Ne. Jako jenom. Ona, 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 ona